Dobrý den, přinášíme vám nejnovější brodské události. Akci Mráz je krátký na naději uspořádala oblastní charita Uherský Brod ve spolupráci s městem. Chce tak upozornit na problematiku bezdomovectví. Na programu byla výstava, promítání filmu a dokonce i spaní venku. Oblastní charita Uherský Brod pozvala veřejnost do kavárny Ulité kafe na speciální večer věnovaný tématu bezdomovectví. Vstupenkou bylo teplé oblečení nebo trvanlivé potraviny pro lidi bez přístřeší. Pracovníci nabízeli teplou polévku i čaj a připraveno bylo i promítání filmu Melory dokumentaristky Heleny Třeštíkové. I v Uherském Brodě i okolí jsou lidé bezdomova, kteří mají své příběhy, většinou to nejsou příběhy veselé a byli bychom rádi, kdyby se široká veřejnost k těmto lidem chovala důstojněji. Životní příběh je takový, že včera jsem se vrátil jako z vězení a tím pádem mě jako zrušili ubytování jako v Němnici, tak prakticky jsem zůstal na ulici. Obrátil se proto na oblastní charitu, kde mu pracovnice podali pomocnou ruku. Oholit, okoupat, oprat, všecko to, všecká čest tým holkám. V rámci večera byla k vidění výstava fotografií z činnosti Nízkoprahového denního centra svatého Vincence. Debatovalo se s Terezií Fujtíkovou radní města o nové noclehárně pro lidi bezdomova. Ta by měla být otevřena začátkem příštího roku. Na její vybavení bylo potřeba sehnat 250 tisíc korun. Blíží se tady zimní období a zkušenosti, jak si máme z minulých let, že ty lidé opravdu potom velmi strádají. Takže to vnímají i ti sponzoři. A my tu částku máme v dnešnímu dni takřka získanou od těch sponzorů a můžeme nechávat už dělat patrové postele, kupujeme už madrace a povlečení a židle a stoly a skříňky, kuchyňskou linku, to, co potřebují k tomu, aby mohli strávit tu noc, ten noclehárně, jaksi ve vší spokojenosti. Prozatím ale jejich klienti stále přespávají venku. Jaké to je strávit v těchto dnech noc bez střechy nad hlavou, si mohli vyzkoušet všichni, co do kavárny dorazili. Katolická základní škola v Uherském Brodě přišla s originálním papírovým betlémem. Jsou na něm vidět nejenom významné budovy města, ale také známí Broďané. V pozadí se tyčí muzeum. Jsou tam vidět i havřické budy, radnice, kašna nebo kostely. A taky katolická základní škola, která podpořila návrh své rázného papírového betlému. Nápad se zrodil v hlavě Marie Roškové, členky spolku, který vznikl při škole a pomáhá jí zhánět peníze nebo organizovat mikulášskou nadílku a zahradní slavnost. Napadlo mě to loni v adventě, kdy jsem od svojí kamarádky malířky Markety Zemanové dostala ukázku betlému jednoho místního, který byl určený pro žáky školy. Tak jsem si říkala, že bych něco podobného chtěla udělat, ale netušila jsem, že to udělám až v takhle velkém. Takže jsem ji potom navštívila a začali jsme vybírat budovy a napadl mě i nápad tam dát i místní občany města Uherského Brodu. Školáci tak v betlému okamžitě poznávali nejenom svoje pedagogy a další známé uherskobrodské osobnosti, ale i kamarády, třeba z dětského folklorního souboru Holůbek, který funguje při škole. Ondra Bobčík. V uherskobrodském betlému má svoji úlohu také vedoucí Holůbku a pracovník muzea Aleš Kapsa, starosta města Patrik Kunčar a mnozí další. V betlému uvidíte osoby, které se pojí se školou, je to například pan ředitel, který učí ve škole zeměpis, takže nese Ježíškovi globus. Pak tam najdeme i otce děkana Josefa Palce, který je vášnivý motorkář, takže jede na skutru za Ježíškem. A pak tam najdete mé ostatní členy spolku. Se spolkem spolupracujeme velmi dobře, několik ročníků zahradní slavnosti to potvrzuje. Nicméně spolek v tomto roce přišel s nápadem toho betlému, což nás úplně ohromilo a myslím si, že to je výborný nápad, jak jednak teda propagovat naši školu, tak i tu myšlenku křesťanských Vánoc. Uherskobrodský betlém, který si každý může vybarvit podle své fantazie, je k dostání v prodejně Gloria na farním úřadě, v obou budovách katolické základní školy, tedy v Jirchářské a na Výsluní, nebo na webové adrese spolek.kzs.ub@centrum.cz. Zájemci ho najdou první adventní víkend také na kateřinském jarmarku. Betlém vyšel v nákladu 1000 kusů. Výtěžek z prodeje využije spolek na vybavení katolické základní školy.
Přednáška v muzeu Jana Amose Komenského připomněla 300 let od poslední morové rány v Uherském Brodě. Četly se dochované historické texty a připravena byla i ochutnávka léčivých čajů. Uherský Brod postihla v roce 1715 poslední morová epidemie, jak uvádí nejstarší místní kronika měšťana a obchodníka Jiřího Bartoška. Jeho úryvky předčítal v rámci večera na téma moru historik muzea Jana Amose Komenského Radek Tomeček. Od roku 1523 potom máme podchyceno do toho roku 1717 sedm morových epidemií. To potom ale neznamená, jako že jsou to všechny morové epidemie, a taky to neznamená to, že všechno, co je jako mor označeno, zvlášť ty první kolem toho 16. století, že byly skutečným morem, že to mohly být skutečně některé epidemie, třeba záškrt, cholera nebo něco takového podobného, a ti lidé prostě nevěděli, neměli ty znalosti, tak to popsali názvem mor. Poslední morová rána přišla v Brodě po velké slavnosti, kdy byla na radniční věži vztyčena socha spravedlnosti. Původem nákazy měl být kabát, který od muže z Olomouce zakoupil Jan Šulc. Ten jako první moru podlehl. V tom roce 1715, kdy byl mor tady v Uherském Brodě, tak to už byla taková ta doznívající vlna toho moru. Takže ten Uherský Brod byl jednou z posledních lokalit, kde ten mor se objevil. Je to poslední morová epidemie, taky, která byla, již byla postižena tedy střední a západní Evropa, takže i z tohoto důvodu jsme se jaksi chtěli zabývat tady tímto tématem, když máme tedy to 300leté výročí této epidemie. Pro návštěvníky byla v rámci večera připravena i ochutnávka čajů z bylin, které sloužily jako lék na mor. Kdo se cítil zdrav, vyzkoušel i špiritus. Špiritus mě připomíná, bych řekl, višňovku, a děláme ji do dneška, takže bych řekl, že ten špiritus udržujeme. O tom, jestli se máme moru i v dnešní době bát, promluvil archeolog Marek Lečbich. Ten prozradil, že na Madagaskaru se nachází bakterie, která je rezistentní na všechna antibiotika, která byla zatím vyvinuta. Muzeum Jana Amose Komenského zve 1. a 2. prosince všechny zájemce na předvánoční dílny lidových výrobců. Pečvorkové baňky budou zase vyrábět návštěvníci knihovny Františka Kožíka, a to 1. prosince v 9.30. Vánoční jazzový večer připravuje pro milovníky kvalitní muziky Elena Sonnenschein. Autorské skladby prokládané klasickými standardy a jazzovými verzemi lidových písní uslyší zájemci 2. prosince v Domě kultury. Základní umělecká škola chystá sváteční koncert. Žáci se představí 3. prosince v Domě kultury. Dům dětí a mládeže přichystal pečení perníčků. Akce spojená s mikulášským přespáním na ekocentru Chrpa odstartuje 4. prosince. CPA Delfín a Dům dětí a mládeže pořádají mikulášskou nadílku na ledě. Děti v maskách mají 6. prosince vstup na zimní stadion zdarma. To byly aktuální události z Uherského Brodu. Příště na viděnou.